Historie českého zločinu. Díl 89. Synáček. Komentuje policejní historik Miloš Vaněček. Říkáte, že zmizelo 6 obrazů, pane Jarolímku? Ano, všechny tady z té místnosti. Většinou to jsou biblická témata ze 16. a 17. století. Je to bohužel to nejvzácnější, co tady v galerii máme. Museli jsem vniknout v noci, protože večer kolem 9. jsem expozici procházel. Zhasínal jsem tu a bylo všechno v pořádku. Vlezli jsem nejspíš tady tím hlavním vchodem. A vidíte? Na zámku dveří jsou stopy po paklíčích. Ale je to tedy, pane Jarolímku, opravdu mizerně jištěné. Obyčejný klíč jako od záchodu a vy tu máte takové hodnoty. No, to víte, pane nadporučíku, je toho tu hodně, co by bylo třeba vylepšit. Já jsem soudruhům na krajském úřadu říkal, že by měli do zámku investovat víc peněz, ale tvrdili, že vodovod a kulturní dům v obci jsou důležitější. Ledna roku 1960 bylo provedeno vloupání do státního zámku v Rájci nad Svitavou v okrese Blansko, při kterém bylo odcizeno celkem 6 obrazů. 4 z ukradených obrazů byly velmi cenné, zejména obraz Cornelia Schutta Judith, pocházející z roku 1629. I když nebyly zjištěny téměř žádné stopy, pachatel byl pravděpodobně spatřen na nádraží v Rájci, jak nese velmi rozměrné zavazadlo. Také průvodčí ve vlaku si ho velmi dobře všimla a konstatovala, že vysoký, mladý muž tmavých vlasů si nešel sednout do přední části vlaku, kde bylo světlo a teplo, ale zůstal v nevytopené a neosvětlené zadní části. Kam až dojel, nebylo zjištěno, ale pravděpodobně mířil do Brna. V případu krádeže se ujali vyšetřovatelé nadporučík Milan Karásek a nadporučík Miroslav Opravil z vyšetřovacího odboru veřejné bezpečnosti v Brně. To je už druhý případ krádeže obrazů v kraji za poslední dobu. Loni v září byl vykraden zámek v Jaroměřicích. A tam byly ukradeny 4 obrazy, ne? Pamatuješ na tu krádež v Kroměřížské galerii před 5 lety? A tam byl ukraden dokonce vzácný Dürerův portrét muže. Dodnes se nenašel. I když pachatel byl odsouzen za krádež více uměleckých předmětů. Že by sebral i tento obraz, to zapřel. A tehdy za to šel sedět mladý Trnka, Pavel. No, tomu ještě nebylo ani 20. Ale ten ještě sedí, ne? Ale pravda, mohl být podmínečně propuštěn. Podíváme se na to. Tak ty povolíš ty. Tak. No, konečně. Tak. Snad tu mají takovou zásobičku. Vrch je to přece jen hospoda, ne? Něco tady je. Já už se potřebuji rychle napít tady. Fuj, to je sladký lepidlo, nebo co to je? Ukáž? Jo. Tohle voní líp, to je... jako spiritus. Je tu někdo? Sakra, to mi ještě chybělo. Jménem zákona, vylezte ven! Hele, mě nedostaneš, ty frajere uniformovaný! Nedělej si to horší, než to je. Jsem ty pazoury! Na zem si lehni. To bys měl museli tak přeprat. Tak a pust to železo. Museli. Máš to marný. Spoutejte ho. A průkaz. Máš někde průkaz? A tady. Trnka Pavel. Narozený 24. května 1936. Tak jdeme. Máme Trnku ve vazbě, Milane.
Měl si pravdu. Pustili ho už po půlce trestu, loni v únoru. No, byli přesvědčeni, že se kluk napravil, tak prý, aby se zapojil do budování socialistické společnosti. A slíbil, že prý půjde studovat. No, vidím, že se zapojil docela čiperně. Vloupal se do hospody s názvem Dělnický dům. On totiž, jak tady pročítám jeho spis, má problém s alkoholem. No, stručně řečeno chlastá. Po zavírací hodině pocítil neodolatelnou chuť na panáka, tak si došel do hospody sám a se šperákem. Závislost je svině. To je. Ale pro nás je důležitější, že se mohl po propuštění vrátit k tomu, co dělal dřív. Krádeže obrazu. Uděláme u něj domovní prohlídku a hned proklepneme jeho bývalé komplice. Má to být hlavně nějaký Kunát. Kunát Otakar. Ten byl podezřelý, že s ním kradl tehdy v Kroměříži, jak tam zmizel ten obraz od Dürera, jenže se mu to nedokázalo. Dobrý den, nadporučík opravil, bezpečnost. Vy asi budete paní Kunátová, že? Ano, Kunátová Zdena, soudruhu. Přejete si? Potřeboval bych mluvit s vaším synem Otakarem. To je ale smůla. Synáček je dlouhodobě nemocný, víte? V psychiatrické léčebně, v Židenicích. Obávám se, že mu ani lékaři nedoporučí jakékoliv návštěvy. A jak je tam dlouho? On tam pobývá opakovaně. Teď už je tam zase třetí týden, ale nikdo nedokáže odhadnout, jak to bude dlouho trvat. On je Otakárek křehká dušička. Všechno se ho hned dotkne a zejména, když ho ta parta podvodníků a zlodějů zatáhla do těch svých nepravostí, tak... Syn byl před 3 lety obviněn z krádeže obrazů, že? Právě. On ve své křehké naivitě nepozná, že ho chce někdo využít a svést na něj ty odporné trestné činy. Ale pán Bůh to vidí a pochopil to i soud, takže synáčka osvobodil. Jenomže... To všechno mu zlomilo duši a od té doby chlapec churaví. Chápu, paní Kunátová. My si v té léčebně zjistíme, jak se věci mají. A vám zatím děkuji. Kunát. Ten pravít Kunát. Radši mi o něm nic neříkejte. To je ten největší hajzl, jakýho jsem kdy potkal. Já jsem zloděj a vy to víte, soudruzi, ale... Ale Kunát je podrazák, že kdybych ho potkal, upravím mu vizáž tak, že ho ta jeho ctihodná matinka nepozná. A co ti Kunát provedl, Trnko? Ten? Já jsem byl odsouzený za tu krádež v Kroměříži. A vlastně za něj. No jo, no, plánovali jsme to oba. Na jeden konkrétní den. A já si na ten den zajistil alibi. Jenže ten zmetek ten den... Kdy jsme pro ty obrazy, jako měli jít, na poslední chvíli změnil. Takže jsem si nový alibi nestihl zajistit, ale on, protože počítal, že to bude jindy, to alibi měl. No a kdo to odnes? No já, sakra! Abych se potřeboval napít. Přinesu vodu. Ale na vodu vám kašlu. A potřebuji panáka, už nutně. No, to si budeš muset počkat, mladej. Ale když nám všechno povíš... Možná bude i panák. Všechny ty obrazy se tehdy nedohledaly. A o tom bude Štrnko asi něco vědět, ne? Obrazy jsme sebrali, to jo, ale... A já vám to teda řeknu, soudruhu. Byl tam i ten Dürer. Taková hlava chlapa v divný čepici, ale mělo to cenu. To zase jako poznám. Já toho Dürera měl schovanýho ve sklepě, ale Kunát mi ten obraz ukradl. Servali jsme se tehdy spolu, ale on je silnější. A tak mě praštil, že jsem bral tehdy druhou vozeť. No a než jsem se vzpamatoval, tak byl s obrazem pryč. A ty ostatní obrazy? Mělo jich být z těch vašich krádeží víc? No všechno má Kunát. Z toho vidíte, že já jsem vlastně seděl za nic. A on, když jde do tuhýho, nechá se zavřít do blázince. Ne, já nemám co ztratit. Já už si ty krádeže odseděl. Omyl, Trnko, omyl. Odseděl si z půlku... A dostal si podmínku. A tu už si porušil za to vloupání do hospody. Vypadá to, že půjdeš šupem zpátky. Ale to mi nemůžete udělat, soudruzi. A
A co kdybych s váma jako začal spolupracovat, co? Byli bychom takovej tým, jako všichni proti Kunátovi. Ještě něco bych na něj měl, víte? On toho totiž má otakárek, no jak mu říká Matinka, mnohem víc na svědomí. On nemá rád jen umění, ale i ženský a hodně. No, to má kde kdo. Podívejte se do svobodného slova v prvním týdnu září 1959. Do inzerce. To by vám jako nápověda mohlo stačit. V inzerci svobodného slova jsem zjistil, že Kunátovi 5. září 1959 vyšel inzerát. Podívej. Přijmou se mladé ženy pěkné postavy jako manekýnky, značka i do zahraničí. No, v té redakci si pamatují, že tehdy přišlo kolem 200 nabídek. Pochybuji, že Kunát měl důvod hledat manekýny. Je to spíš snaha oblbnout holky a získat na ně kontakty. Ten Trnka ale tím chtěl něco naznačit. Neříkal by to jen tak, protože se chce Otakárkovi pomstít. Paní Kunátová, máme povolení k domovní prohlídce. Tady si to můžete přečíst. Cože? Tady je psáno, že můj synáček je podezřelý ze spáchání trestného činu. No to snad nemyslíte vážně, soudruzi? Je to zatím podezření a třeba se neprokáže, ale to právě musíme zjistit. Takže dovolte a umožněte nám tento úřední výkon. To je tak potupné a nedůstojné. Soudruhu nadporučíku, tady jsem něco našel. Podívejte, katalogy uměleckých děl se zadrženými položkami. A tady v té krabici korespondence nějakých děvčat. Vypadá to, že jsou to odpovědi na nějaký inzerát. To jsou osobní věci, to přece nemůžete. Ale to nevypadá, že by to bylo osobní. Váš syn má nějakou smlouvu s národním podnikem Pragoděv, že jim schání manekinky? No, my si to ověříme. A tyhle dopisy zatím zabavujeme. Kam vedou tyhle dveře? Je to zamčené. To je jen taková komora. No, tak nám ji otevřete. Je to nutné? Je. Co to je? To je vlastně odpočívárna. No, dost divná odpočívárna, soudružko učitelko. Uprostřed malé lehátko s upoutávacími řemeny, nad ním červená lampa. A tady na lehátku dudky. No, to vypadá na svérázné sexuální praktiky. Ty provádíte vy? Nebo váš syn? Dovolte. Já si vyprošuji takové konstrukce. Jsem bývalá učitelka a dáma v letech je mi přes 60. Tím hůř. Jak byste, paní doktorko, charakterizovala stav pacienta? Pacient Otakar Kunát, 30 let, opakovaně hospitalizovaný pro podezření ze schizofrenie. Přivezen před 3 týdny se sluchovými halucinacemi, paranoidními bludy a zmatenou řečí. Ano, ano, ano. Čistě teoretická otázka, doktorko. Poznali byste, kdyby pacient svoji chorobu předstíral? To není tak snadné. Já osobně mám o jeho diagnóze pochybnosti, ale kolegové si nejsou jistí. Myslím, že je to dobrý herec. A když si někde přečte, jaké jsou příznaky choroby, no a on má v papírech, že 2 roky studoval medicínu. A i když ji nedostudoval, je pravděpodobné, že ví, jak na to. No jo, no. Já si myslím, že se k vám přišel schovat. Před zákonem nebo před komplicem, který si s ním chce vyřídit účty. Totiž, abyste rozuměla,
Váš pacient dostává opakovaně záchvaty schizofrenie vždycky, když má být vyslechnut na kriminálce nebo jít před soud. Víte, v tomto oboru je obtížné vyslovit definitivní soud. Ale je tu jedna zvláštní věc. Tady to mám v jeho dokumentaci. Jestli vám to pomůže, zachytili jsme u něj něco jako motáky. Podívejte se. Tady. Náhodou jsme zjistili, že je z domova dostává zapečené v koláčích. A jednou se pokusil podobně napsaný vzkaz poslat matce po naší uklízečce. Přinesla nám to a byla vyděšená. Nejdřív jsme si mysleli, že to je součást jeho diagnózy. Ale potom, co jste mi řekl, si myslím, že to může být nějaké tajné písmo. Co to je? Trojúhelníčky, vlnovky, obloučky, tečky. A sem tam nějaké písmeno? Mm-hmm. Zkusím to dát našim specialistům na šifry. Mohu si to odnést? Ano. Děkuji. Původní případ krádeže obrazu začal narůstat do dalších a nepředvídatelných podob. Kriminalisté mapovali situaci podle výpovědi Pavla Trnky, který stále seděl ve vazbě a byl ochoten mluvit. Tak se dozvěděli o dalších komplicích. Už dávno nešlo jen o krádeže obrazu. Jenom v případě Otakara Kunáta se ukázalo, že má na svědomí několik dalších trestných činů. Kriminalisté kontaktovali některé z dívek, které odpověděly na inzerát s touhou stát se modelkou. Výpověď 19-leté Evy Macourkové byla šokující. Ten pán se mi představil v salonku hotelu Metropol jako zástupce Pragoděvu. Čekalo nás tam tehdy víc holek. Ptal se mě, jestli mám o místo modelky ještě zájem. A když jsem řekla, že jo, tak mě požádal o fotografii a začal mě měřit. Takovým tím ševcovským metrem. Objem boku a prsou a přitom mě dost vošahával. To jsem si ještě líbit nechala. Pak se mnou začal domlouvat, jak to bude a že mě tedy přijmou. Dokonce mi slíbil velký plat a že bych mohla jít i na modní přehlídky do zahraničí. No a to je sen skoro každý holky, že jo? Pak mě vzal domů, že mi ukáže nějaký módní časopisy. Jenže když jsem chtěla odejít, tak byt zamknul a znásilnil mě. Když jsem nechtěla, tak mě praštil do hlavy a prostě to udělal. Dvakrát. Pak mě z bytu vyhodil a už jsem ho neviděla. Proč jste to nenahlásila, slečno? Styděla jsem se. S maminkou jsme se domluvili, že to tak bude lepší. Nakonec, ta blbá a naivní jsem já. Je pravděpodobné, že těch holek, které s Kunátem takhle skončily, bylo víc. Předal jsem to mravnostnímu oddělení a budou nás informovat. Na celém případu je poněkud zarážející, že my od začátku hledáme ukradené obrazy. Máme pravděpodobně dva pachatele, ale obrazy nikde. A místo toho najdeme zneužitou holku. Ale ti chlapi přece musí někde ty obrazy mít. No, jestli je už neprodali někam dál. Nadporučík opravil. Odbor vyšetřování. Ano, skvělé. Přijďte sem s tím. Jde sem poručík Hásek. Podařilo se jim rozluštit ty záhadné vzkazy, které si posílali Kunátová a syn. Zdravím. Před chvílí se to klukům povedlo dešifrovat. Podívejte. Tady je fotokopie toho lístku a nad ní napsaný dešifrovaný text. Například tady. Mami, všechno dobře schovej, budou velké prohlídky i u příbuzných. Pozor, sledují tě a kontrolují poštu i telefon. Trpím tady jako zvíře v kleci. A tady maminka odpovídá. Nemusíš mít strach, synáčku. Všechno už je z domu, nikdo nic nenajde. Papíry ven zařizují, ale Hana s tebou jet nechce. Musíš mít trpělivost a všechno dobře dopadne. To znamená, že matka někde ukradené obrazy ukryla.
A vypadá to, že Synáčkovi připravuje cestu do zahraničí. A pravděpodobně i s těmi obrazy. A kdo je Hana, musíme zjistit. A je otázka, jestli část obrazů někde ukryl i Trnka. Nebo jak tvrdí, má všechno Kunát. My jsme prošli i Trnkův zápisník, který měl doma, a tam má telefonní čísla. Začali jsme ty kontakty prověřovat a dělat domovní prohlídky. Zatím nic. Ale zjistili jsme, že je tam i kontakt na jistou Karlu Sinkovou v Karviné. Je to mladá vdova po nějakém vojákovi. O té ženské Trnka nikde nemluví, i když se běžně rád chlubí vším, co má. Zítra tam jedeme, samozřejmě neohlášeni, abychom ji nevyplašili. Kriminalisté navštívili v Karviné Karlu Sinkovou a ukázalo se, že jde o ženu dobré pověsti. Doznala, že Pavla Trnku zná a že byla jeho milenkou. Potvrdila, že Trnka má u ní schované nějaké věci. Netušila jaké, protože vše je pečlivě zabaleno v balicím papíře a převázáno motouzy. Když kriminalisté rozbalili papír, objevily se v jejich rukou všechny ukradené obrazy ze zámku v Rájci. První část lupu byla tedy nalezena, ale stále se ještě nevědělo, kde Zdena Kunátová ukryla druhou část kradených věcí. Sousedka v domě, kde bydlí Kunátovi, potvrdila, že Kunátová vynášela z bytu přibližně před 2 týdny nějaké balíky. Několik dní po sobě. A navíc ochotně vypověděla, že otakárek je flákač a když náhodou není v blázinci, tak vymetá vinárny a vůbec nevypadá, že by měl nějaké psychické problémy. A prý si tahá domů pořád ženský. Někdy dokonce 2 na 1. Ono je nakonec dobře, že je Kunát v tom blázinci. Kdyby nebyl, je nebezpečí, že někam s těmi obrazy pláchne. A jeho výslech nemá teď cenu. Protože nám zase sehraje zdařilou etídu záchvatu schizofrenie. Ale něco mě napadlo. Co dát dohromady Trnku a Kunáta? Myslíš jako konfrontačku? Jo. Trnka v abstáku a nabuzenej vidinou panáka a Kunát hrající si na cvoka. Ale zas takový herec přece není, aby ho Trnka nedokázal vyprovokovat. No proč ne? Určitě by to bylo zajímavý představení. Asi máme stopu, nadporučíci. Stopu čeho, Hásku? Jedna z učitelek, která pracovala s Kunátovou na jedné škole, nám potvrdila, že si k ní naše zbožná matinka schovala do sklepa kufr a nějaké krabice. Je to na Veveří 28. Jedeme tam a zastavíme se pro Kunátovou. Ať je u toho. Kam mě vezete, soudruzi? To přece nemůžete. Mají mi přijít hosté na odpolední kávu. Máme takové soaré. Soaré bude muset počkat. Obávám se, že na hodně dlouho. Protože jste důvodně podezřelá z napomáhání trestnému činu. Tak, už jsme tady. Číslo domu 28. Jste nějaká bledá, soudružko učitelko. Je mi poněkud nevolno. Tak, tady to je. Tenhle kufr a ty balíky, to je vaše, že? Už vám neřeknu ani slovo. No, ono je jedno, jestli řeknete nebo ne. Máme svědectví, že jste si to tady schovala. Tak do toho. Tady je velký polštář, ale pozor, je v něm něco. Rozříznu to opatrně nožem. No vida, Dürerův obraz je na světě. Zatím trochu odpeří, ale zdá se, že je v pořádku. Sakra, to peří. A tady je ještě něco. Pistole a pas na jméno Jindřich Bláha. A ten pán na fotce je podobný vašemu synovi. A není to on? No, to je zřejmě falešný pas, paní Kunátová, ne? Další obrazy, nadporučíku. No, to vypadá na ty kradené obrazy z Jaroměřic a možná ještě něco z Kroměříže.
No, však památkáři budou vědět, co kam patří. Tak konečně na tebe došlo otázku, co? Myslel jsi, že ti to projde? Že všechno odskáču jenom já? Toho pána neznám. Ale nepovídej oťás. Teď mi byli vždycky taková dvojka. Kroměříž, Jaroměřice, Jindřichovice, Rájec. A taky ty krádeže tranzistoráků v obchodech. Ještě mám vzkaz psaný tvou rukou na lístku. Prodej to, po mně už jdou. A, víš, kamaráde, já vím, že půjdu znova sedět, ale že teď půjdeš i s tou tvou matinkou sedět, taky mi za to stojí. Podrazy se nevyplácej, to si pamatuj. Jo a ještě něco. Ta tvoje Hanička, otakárku, se na tebe už vykašlala a táhneme to teď spolu. Už 2 měsíce. Ty jeden hajzle. Pavel Trnka byl odsouzen k trestu odnětí svobody na 12 let, Otakar Kunát dostal 8 let. U Zdeny Kunátové vzhledem k jejímu stáří a srdeční chorobě šel soud hluboko pod sazbu a uložili trest odnětí svobody na 2 roky.